Práce na zateplování budovy základní školy Ležáků probíhají již zhruba měsíc. Nyní se už po dokončení budovy tělocvičny práce přesunuly na prostřední pavilon, kde se nachází vstup, kanceláře, třídy, šatny i družina. Dění ve škole tak v posledních dvou týdnech probíhá doslova souběžně se samotnou stavbou, čemuž musí samozřejmě být přizpůsobeny i pravidla pro pohyb dětí ve škole. V minulém týdnu ve čtvrtek 11. června se zde uskutečnil pravidelný kontrolní den, kterého se účastnili jak zástupci radnice a odboru investic městského úřadu, tak i vedení školy a dodavatelská firma. Jedná se o vlastně největší zateplení škol, velké školy, ale práce probíhají dle harmonogramu. Podle stavu jsou provedeny práce na pavilonu tělocvičny a MVD, kde se dokončují sokly. Práce na centrálním pavilonu probíhají momentálně výměny o výplní otvorů a částečně zateplení. Občané Hlinska, zejména teda školáci a kantoři, nemusí mít strach. Práce na likvidaci azbestu budou zahájeny až 1.7., to znamená v době prázdnin. A práce probíhají dle harmonogramu, následně budou vlastně zatepleny zbývající pavilony tak, aby byla stavba podle smlouvy a podle požadavku města dokončena do konce prázdnin, to znamená do 31. srpna.